Tak jak pak, Slávinko? Louče hoří, všechno v pořádku? Ole, vítr mi vzal čepici. Chudinko moje malá, ty vypadáš. Prší tam? Zatím ne, ale děkuju. Od Slávance, že nestrašlivý slejvák, to míno. Tak dneska nechoď ani strašit. Pro jednou to stejně nikdo nepozná. Nepozná, viď? A že bychom si místo strašení udělali takový romantický večer při loučí. Ano, s večeří. Aha, no, s večeří. Myslíš? Mhm. Tak já ti uvařím chleba s máslem, broučku. Slávinko, nemohla bys aspoň občas, třeba jednou za 100 let, zkusit něco jiného? Tak se sádlem. Hlavně ten večírek ve dvou. Teda ve třech. No proto. Bojím. Ale tady ten krmelec. Jakej? Ten říkal šefus. Tady máme na něho počkat. Ty. Sardely, nemrkneme se dovnitř. Duťáku. Řekl jsi, že máme počkat. Dobrý. Dobrý. Aha! Hele, hele, ať si kdo si vyleze a vzdejše. A ruce vzhůru. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Já už ale musím domů. Já myslím, že nemusíš. Já myslím, že nemusíš taky. No nemusím, já musím už domů. Je, pane šéfus, já se klaním. Duťáku, za ní! Stoj! Holko jedna! Počkej, ti ukážu! Tak udělaj! Já už nemůžu! To tamhle je! To! Podívej! Hele! Mazej za ní! Ne, tam já nejdu. Tvůj dědeček Maximilián. Mm-hmm. Toho jsem někde viděl. Toho jsem viděl. Počkej, já to neviděla. Co tam bylo? Mariana, no. Abych toho dědečka stejně nechtěl. Náhodou dědeček měl bojovného ducha. Je zase dědeček. Kde pak si ho našel ty? Počkej, neslyšel vás? To je tou bouřkou. Vedendibibun, nemůžu spát. No co to je, když tady byl? Kde je? No to jsem teda... Slavoji, že v tom máš prsty. Totiž oči. A kdyby? Prosím vás, zachraňte mě! Nebo oni mě chytí! Slávinko? Pod sebou, chvíličku. Popadnout a vyhodit. Lidi jsou strašně vlezli. A
ale kam si dal oči? Ta potřebuje horký čaj a zahřát. Vy nejste strašidla, ale samaritáni, já z vás puknu. Sklapni, pí děvče, napij se tam. Ráno budeš jako rybička. No. Slávinko, myslím, že taky půjdeme spát. Co? Na strašení už to dneska nevypadá. Ukáž, dej mi taky. Aspoň se konečně jednou vyspíme. Dobrý, není tady. Hele! Dučák Sardel! Kde jste byli? Můžete mi vysvětlit, kde jste sakra byli? My jsme běželi za jednou holkou a... Pršelo a my schovali a... Co máte co běhat za holkama? No, ona nás viděla, kde jdeme s lupem. Tak jsme si říkali, že jo, že by bylo dobrý, aby to nevyslepičila. Jo tak. No. A ta truhla je kde? Duťáku, ty jsi tam zapomněl. On ji tam zapomněl. Ne, ne, on ji tam zapomněl. Jo, takže vy běháte za holkama a tu truhlu necháte bez dozoru. Co kdyby nám ji někdo ukradl? No. Takže jsem si ji musel přitáhnout sám. Jele, ona je tady. Naše truhlička. No, truhlička je tady a ta holka je kde? No, ona nám zaběhla do hradu a tam jsme se už, jsme si říkali, že nepůjdeme. No ne, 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 že bychom se tam jako to, ale... V tom hradu tam jsou zbrojnoši a hladomorná a různý jiný nepříjemnosti a hlavně tam prej ve věži. Co? Straší. Straší. No. No. Straší. No. Ve věži straší. No. Tady straší ve dvou věžích. A to jsou ty vaše. Odevřete to. Jaku, pojď. Tady, zaber. Zaber. Počkej, já to odpálím. Počkej. Já nech to. Tak si udělal všecko sám. No, nebo tak, no. Madry, no. To není možný. Jo, prosím! Nesáhej na mě, motovidlo! Co jste zač? Má paní je bílá paní Slavěna ze Slavětína. A já jsem Tomáš. Duch mistra malířského z Benátek. Nad jezerou. Aha. No já jsem slyšela, že na hradě straší, ale nemyslela jsem si, že to je pravda. A já jsem vosk, nebo co? A toť zakletý rytíř Slavoj, poslední pán tohoto hradu. Teda vás je. A kdo pak jsi vlastně ty? Kdo jsem já? Mm-hmm. No já jsem Fanča, kuchařka z Horní Dolní. Faninka? Kuchařka? Horní Dolní, to jsem v životě neslyšel. A propo, zdali pak tě nepostrádají ctění rodičové? Jo. Že už mám asi odejít, že jo? O, nikoli. Naopak, drahé dítě, máme starost, aby doma neměli starost. Je, no tak to buďte bez starosti, já jsem chudá sirota. Jak kruté. No, no. A ještě krutější je, že jsem teď konc bez místa.
No, pač, mě včera vyhnali na borůvky, že na večeři budou borůvkový knedlíky a když jsem teďkon tady, tak já myslím, že nikdo žádný borůvkový knedlíky nedostal. A nenechala jsem tady někde tu bandasku s borůvkama? Bandasku? No. Ne. Bandasku s čím, že byla? S borůvkama. Borůvky v žádném případě. A nechtěla bys u nás třeba zůstat, Faninko? Faninko. Faninko? Teda takhle hezky se ke mně ještě nikdo nechoval. Já jsem rozhodně proti. Odkvetlo, pometlo, smeták je tak opuštěný sám z kuchyně do síně. Letí smetí, poprášilo rán zlomení, jeleni zbytek, skytek, smutně uvadá. Ořejte hekto litry vody, otevřte okna do kořá. Bídle mi na mydlete schody, já budu řádit jako saň. Do necek namočte mi prádlo, malířské štafle půjčte mi. Doteď mě vůbec nenapadlo, strašidla, že jsou na zemi, strašidla, že jsou na zemi. Strašidla, že jsou na zemi. Sakra. Vyvete mé pavouky a pavučiny, ať je to tu všecko jiný. Je! Je! Ducha jeho! Já jsem teda ale hotová básničkářka. Ty si prášit někam jinam! Já myslím, že tohle to potřebuje ošplouchnout. Jestli na mě cákneš a já chytnu rez, tak si mě nepřej! Já, kdybych se mohl hejbat, tak poletíš na to, tata. Je. Já skřípu a reznu. A já radši padám. Je tady krásně, není-liž pravda? Bože dobrý, kde jste se tady vzala? Kde jsem se vzala? Tu jsem se vzala. Jo takhle, vy jste se tady zjevila. Co pak je to za šaty? No to jsou ty vaše. Moje strašicí, ty dlouhé, bílé. No, akorát se teda nějak zdrcli a tak jako zabarvili. No ale teď jsou zase takový odvážnější, ne? Co to? Kde jsou? Co je to za divnou omáčku? Moje barvy! A ta hromada. Fany, co je to tady za hromadu? No to je nějaký starý hrampádí na vyhození. Hrampádí na vyhození. Lampa po pradědečkovi. Mosazný džbán z 16. století. Je promáčknutej. Fany, to všechno jsou nesmírně cenné starožitnosti. Uvědomuješ si, že za to by si mohla třeba koupit půl hradu? No, leda tohodle toho. Tak se nezlobte, Tomáš. Já teď musím do kuchyně, jo? Snad jim to bude chutnat. A co, když ne, tak to s ním sama. Ráda. Takže tady máme ještě nějakou zeleninku. Tady.
Aha, to asi nebude stačit. Teda. Pustu. Mrkvičku. To taky. Sladký. Ještě, že mě to tady nezabouchlo. Děje se něco, to víno. Faninka. No, roztomilá, není liš pravda, že jo? Roztomilá? Moje barvy udělala z nich odpornou omáčku k ničemu. Málem vyhodila lampu po tvém pradědečkovi a bohu ví, co ještě, že prý je to ohavné haraburní. No, tak nakonec. Myslím, že Slavoj měl pravdu. No to se ví, že jsem měl pravdu. Vyhoďte ji, okamžitě ji vyhoďte. Prosím tě, tobě snad taky něco udělala. Slyšíš? Jako by tu něco vrzalo. Že by někde zrezavili panty? No dovol. A, to jsi ty, Slavoj, promiň. Kýbl vody, to jsou muka horší než duchovní cvičení. Počkej, já tě trochu namažu terpentínem. To tě sklidní. Nedá se nic dělat. Ta holka musí pryč. No konečně! Slavinko? Ano, to mi. Co je to? Co? Co? Ta vůně! To je pečínka! Tak ražte ke stolu, panstvo. Tomuhle já říkám pravá duchovní krmě. Faninko? Ano? Ty jsi kouzelnice. Jako vy, že jo? Vidíš, Slavoji, vypadá to výborně. Snad jste ji chtěli vyhodit, ne? Vyhodit takovouhle kuchařku? Slyšel kdy někdo větší nesmysl? No jistě, že neslyšel. Já vám chtěla říct, že ve sklepě zlobí dveře. Ty jsi byla v hladomorně? Faninko? Tohle bude tvoje komnata. Podívejte, kousek. Jakej? Tenhle ten? No jo. Obej! To mi to ukrad. Co bulíš, ty nádivko? To jsi šloupežník. Tady je masa, že ho budeme jíst do Vánoc. No, ale já jsem tam měl takový... Svačina. Tak. Jak se masný člověk stane strašidlem? Tak to je různé, Faninko. U nás to bylo takto. Já byla urozená a zámožná inu, Slavěna Slavětínská. To má někdo štěstí, co? Ale na muže jsem štěstí neměla. A tak jsem nakonec zůstala sama. Léta plynula a já zrála. Když už to vypadalo, že dozraju úplně, objevil se... Já. Maloval si mi portrét s růží, pamatuješ? Byla to láska na první obraz. Láska jako rám. Jenže všichni byli proti nám. Tomáš je prý chudák a neurozenec a musí okamžitě z domu. Ale já jsem se rozhodla. Když půjde on, tak já taky. A tak jsme jedné noci spolu vrchli. A kam? Sem. Na Slavojov. Mysleli jsme, že mě můj synovec přijme, ale... Ale? Tu noc nás přepadla strašlivá bouře. Dotrmáceli jsme se před bránu a... A já jsem je nepustil dovnitř. Řekl jenom... Pro vás dva nehnu ani prstem. A zavřel nám před nosem. A vy? Umřeli jsme. A od té doby tady strašíme.
tedy já straším a Tomík musí malovat. Chudáčkové moji. Ale co tě nemá, Faninko? Konečně jsme spolu a nikdo nám do toho nemluví. Už 200 let. A Slavoj, tady je zakletej. A divíš se při jeho strašné povaze. Nesmí se ani hnout, protože jinak by se rozpadl na 1000 kousků. Jo, protože vám řekl, že pro vás nehne ani prstem, že jo? Proto. Ale já jsem nechtěl. To je ale strašidelně smutný příběh. Ano, mě to vždycky taky tak dojme. Jako by to ani nebylo o mně. No. Mě by zajímalo, jestli mě třeba taky něco takového potká. Ale to ví, že ano, Faninko. Jednou se někdo objeví a ty budeš cítit, že je to on, ten pravý. Teda, že by ta loupežničina nějak nesla, to se říct nedá. Je tou dobou. To chlapi budeme muset dělat nějak jinak. Ale jak, šefusi? Nice! Kosti! To není možný! Jenom kosti! Já jsem si tady to jídlo schovával na potom, kde je? On to sežral. Duťáku! Duťáku, ty jsi sežral všechno žrádlo. Ne. Hej, žrádlo. Já ho nemám. Hej, žrádlo. Hergot, chlapi! Nehádejte se. Když se takhle hádáte, jak já mám potom něco vymyslet. No. Tak, Faninko. Štětec pěkně do pravé ruky. Ne, jako dýku. Tak. Tak, trochu oleje. No, tady třeba. A vedeme rovnou čáru dolů. Pro začátek. No. Vida. Kde skončila ta truhla? Taká. Která? No, která asi? Jo, tamta. No, tamta, no. Tam. Taky přineste. Děláku, pojď. Pojďte. Postavte to tady. Tak. Teď prohledáme všechny kapsy, jestli tam náhodou ještě nějaký peníz nenajdeme. Hadry. Truhla plná hader, to je na pytel. No. To vůbec nejsou špatný kousky. Jo, jakože bychom se tady promenádovali jako hradní páni, jo. Zardeli. Ty jsi na to ká? Já jdu na ten hrad. Na ten hrad. No, tam kam vám pláchla ta holka. No ale to... Jo, že my bychom tady počkali. My jsme to tady pohlídali, no. S Duťákem. A jo. Vy tady počkejte. Já to tam okouknu, jestli nás tam něco nečeká. Je by jako ta holka, jo. Holka. Jako... Jo. Jako, asi. Jo. No. Teda... Šefusi. Borku, to by to sekne. No, hotový urozený panáček, ještě ostříháš. Možná trošičku voholit. No. A umejt. No, asi by to teda chtělo ještě co? Trošičku vovonět. Nech si ty rady. Budete čekat pod hradem. Až bude čistý vzduch, dám vám znamení. Jasný? Jasně, šéfusi. Pane. Díky.
Překrásný podvečer přeju. Velice se omlouvám, madam. Rozhodně jsem neměl v úmyslu vás nikterak vylekat. A kdo říká, že jsem se lekla? Víte, zbloudil jsem. Žij s ním. Najednou z ničeho nic uvidím hrát. Říkám si, zajdeš dovnitř, zeptáš se na cestu. Ale nikdy bych netušil, že tady najdu tak překrásnou dámu. Ale, jděte. A kam jdete? Já? No teď už vlastně nikam. Tomino, na hradbách je člověk. Nestraš, Slávinko. Opravdu? Já to říkal. Neberte mi sem tu holku, za chvilku tady bude úplný procesí. Výjimečně souhlasím se Slavojem. Vedu hosta. Odpusťte. Vím, že patrně přicházím nezván, leč zbloudil jsem, přepadli mne. A já, je mi stydno, ale žádám vás o nocleh. No to se ví. Dáte si čaj, než bude večeře? Jistě, jste velmi laskavá. Příliš laskavá, pane, neberte to nějak osobně, ale my tady hostí zásadně nepřijímáme. Není-liž pravda, že jo, Tomino? Máme k tomu své vážné důvody. Ale tak pro jednou by se snad nic nestalo, ne? No, panenko, Slávinka má pravdu. Prosím. Panenko. Ukaž pánovi, kde jsou dveře. Ach jo. Do jeho komnaty. Tak prosím, pojďte za mnou. Já děkuji. Tomino, napadlo mě. Ne. Co když je to on? Kdo, Slávinko? Ten, který se jednou objeví a Faninka bude cítit, že je to ten pravý. Slávinko. Ale jestli to není ten pravý, nesmí se dozvědět, že jsme strašidlo. Nestraš. Tady se vám bude líbit. Tak je tu krásná vyhlídka, tady je. Škoda, že je taková tma. No jo, vlastně. A ta večeře? No, ta bude za chvilku. Tak já se budu těšit, Faninko. Tak já taky. Tak já jdu. Tak papa. Ani nevíš jak. Brokát. Pustí. Pustí vlčko. Ale... originál. Maximilián Slavietinský. Večeře! Kromě nás tří s panenkou tedy tady na hradě nikdo není. Myslím, jako služebnictvo, zbrojnostvo a tak. Kde pak? My s Tomínem a Faninka si bohatě vystačíme. Jsme rádi, že máme klid. Pravda, že jo? No, to je ale přenádherný kousek. Ano, to je ještě po mém pradědečkovi Maximiliánovi. Jakže vy jste snad potomkyni? Slavného Maximiliána. Slavinského? Slavětínského. Slavětínského. Vy jste o něm slyšel? No, 100 000krát, madam. No jistě, můj děd mi o něm vyprávíval. Ano, oni spolu bojovali. Proti Turkům, Osmákům. Snad Osmanům. No, ano, proti těm taky. Proti všem, zkrátka. To je mi ale náhoda. A vy jste kdo? Borek.
z Borkova tedy, ano. No, ctný, leč momentálně zcela potulný rytíř. Rytíř! Proč jste to neřekl rovnou? Máme tady rytíře, paní. Víte, já nemám ve zvyku se jaksi dožadovat výsad jen kvůli svému jménu a postavení. Že... To vás ctí. Nemám rád, když si na sobě někdo zakládá jenom kvůli svému původu. No, to bylo co? To byl Slavo. Slabý průvan. Fí, fí, fí. To víte, starý hrad. Trochu to tu táhne. Tak, na zdraví. Na zdraví. No, oni se tam cpou a nám kručí v břiše. Neboj. On nám Borek určitě něco nechá. No, ten zrovna. Hele. Myslíš, že jdou sluneční hodiny i v noci? Na měsíční světlo. Proč? No, my jsme viděli, kolik je hodin. Tak teď je třeba tak 9. Jo, a nevím, já hodiny stejně neumím. No tak teď nevím, kolik je. Asi takhle. No a už je 10. No, tak co budeme dělat? Počkáme na znamení. A co takhle partičku Pexesa? Ano, ano, ano. Ale není už trochu... pardon, pozdě? Je, já už půjdu spát. Tak. A já taky. Mm. A vy? No, my ne, to nemá cenu, o půlnoci strašíme. Do půlnoci tady strašit nebudeme. Ach, tak jistě, výborně, tak dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Myslíš, že se jí líbí? To by musela být padlá na hlavu. Tak dobrou noc, pane rytíři. Dobrou noc, slečno Fanninko. Hm. Dobrou noc. Dobrou noc. A sladké sny. Hlavně tvrdý spaň. Ruce. Já se na hradbách rovnou zjevím. Tak pa. Pa. Slávinko. Já si ještě vezmu barvy a štětce a hned přijdu za tebou. Je krásné, když se tma krajem snáší, světla se v oknech záší. Temný je hrad, strašit je krásné, na hradbách na cimbuří, ať třeba bouře zuří. Nemůžu spát. Při svitu měsíce vynikám nejvíce, zářím roztomile bíle, jsem tvá jedinečná chvíle. Chvíle. Při svitu hvězd vynikám fest, černočerná tma mě láká, protože jsem všelijaká, všelijaká. Slávinko, nemohla bys ještě jednou, já jsem tě nestačil. Ale to víš, jo, Tomínečku. Strašit je krásné, když se tma krajem snáší, světla se v oknech zháší. Temný je hrad, strašit je krásné, na hradbách na cimbuří, ať třeba bouře zuří, nemůžu spát. Při svitu měsíce
maluju velice rád a tebe nejraději, ať nám živí závidějí, závidějí. Při svitu hvězd maluju o 106, odklekání do svítání, tebe moje bílá paní, moje paní. Sešit je krásné, když se tma krajem snáší, světla se v oknech zháší. Temný je hrad, strašit je krásné, na hradbách nad cimbuří, ať třeba bouře suří, nemůžem spát. Při svitu luny bledé, nic už nás nerozvede, strašidelně rádi spolu, díváme se z věže dolů, dolů. Při svitu jsou hvězdí, ať nikdo nejezdí, řekneme to svými slovy, my jsme párek osudový, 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 všichni to ví, všichni to ví. Počkej, chuťáku, polez! Já půjdu radši první, víš? Tak dělej! Ale Borku, už zase? Vy jste viděli znamení? Borku, počkejte, tady na tom hradě straší. To jsme viděli na vlastní oči. Co to viděli? Tady jediný strašidla jste vy dva, ale je Limani. Opravdu, Borku. Pojďte už dovnitř. Potichou. Pojďte, pojďme. Já jsem se zasek. Ptáku. Pomozte mi, já počkej, mu. Já tam mám pambitku. Pojďte s tou pambitku. Já jsem ti říkal, aby si nežral. Dělej. Vem si to. No, tak, pytle. Pytle, ty. Máte? Ty tam zapomněl, on je tam zapomněl. On tam zapomněl taky. Tak vezmeme cejchy tady s duchem. Šup. Jo. No. No, cejchy. Počkej. Tak šup, moment. Tohle. Počkej. Moment. Počkej. Ale tady to je. Sakra, buď si fix. Sardel, buď jak taky. No. Pojď sem ty. Jdeme, dejte si to pezí pryč, vypadáte jak slepice a den. Pojď. Já jsem se ti zase tak hezky vyvedla, Tomíku. Zloději! Změna plánu! Tak, nebojte se, chlapi. Vzdejte se! Sic je s vámi! Amen! To jsou ty dva, co mě honili! Ne. Jsem, ty taky. A odpusťte, že jsem se do toho vložil. Naopak, mladý muži, zachoval jste se nesmírně ducha přítomně. Teda vy se umíte tak nádherně rvát. Kde jste se to naučil? Tak to víte, léta praxe, rytířské, pochopitelně. A což takhle hladomordu pro tyhle dva nezvedence? No, odeď. Tak, přenádherná, přenádherná. Hladomorna. Jo, já jsem to tady vydrhla, že by se tu dalo jít ze země. Ale teď už tu není co jít, jo? Je, no ono to pořád zlobí. No co to je? No, moment. To nejde otevřít, to, co budeme dělat? Já projdu dveřmi a otevřu z druhé strany. Co to povídáš? Co to povídám? Jsem to ale popleta. To bude tím šokem. To bude tím šokem. Tomíno, jinak to uděláme. Tak a je to. A já jdu zhasit louče. Je po půlnoci. Já to udělám. No tak já bych vám mohl pomoct, že? No tak jo.
Tak, a pojďte. Měsíc je jak kolo v odvozu. To je. A starouškové jsou kouzelní. To jsou. Ale vy, faninko, vy jste tedy nejkouzelnější. Je. To mi ještě nikdo neřekl. Hmm? Děkuji. Co tam venku běhá s tím náfukou? Ještě se nastydne. Já myslím, že faninku už hřeje láska. A to mi pověz, od kdy ty se staráš, Slavoji? Kdo se stará? Kdo se stará? A ať si klidně chytne zápal plic, mě je to jedno, se mnou to ani nehne. Na mě padla taková únava. Jdu si lehnout. Dobrou noc. Ráno mě nebuďte. Šikovný mládenec, to je moc šikovný. Jen mi vrtá hlavou, jak mohl ten jeho děd bojovat s pradědečkem Maximiliánem, když ten už je 200 let po smrti. Hm. Víte, faninko, já bych na vás měl takovou otázečku. No, jestli není těžká. No, podívejte, jak je možné, že já jsem na vlastní oči viděl, jak střely proletěly Tomášem i Slavěnou, jako by ti dva byli ze vzduchu. No a proč před malou chvilkou byla Slavěna pevně rozhodnutá, že projde zavřenými dveřmi? Aha, navíc po půlnoci se na hradě začaly ozývat zvuky, jako kdyby tu, a teď se nelekněte toho výrazu, ale strašilo. A co z toho vyplývá? Bílá paní dostrašila a šla za duchem Tomášem do duchen. Co? Do duchen v obraze. A vy, faninko, jste taky? Co já a strašilo? No. Ne, já jsem kuchařka. Živá. Vy mi nevěříte. Tak první. Je. Dobrou noc. Se říká vítězství hmoty nad duchem. Co tam s tebou? Tak. Tak ještě ty dva moji mamlasové v Ladomorně a jedeme dál. Dobrý ráno. Dobrý ráno. To byla noc, co? No. Slavina s Tomášem asi vyspávají. Jsem ještě neviděla. No, já myslím, že je jen tak neuvidíš. Co se stalo se spacím obrazem? Jsem ti slíbil, že je jen tak neuvidíš. Kdo vás pustil? No, to bys ráda věděla, co?
Co koukáš? Dones něco k snídání, ne? Co to má znamenat tohleto? Celkem nic. Ty kuchto. Jenom to, že jsme právě obsadili Slavojo. Cože? Neječ tady, faněno. Nebo těž tam dopéreš, šoupnem do hladomorny. Jdeme s pánama ven. Prohlížet si, co všechno nám tady patří. Tak prosím, pánové. Aha. Postupujte dále. Ty nám doneseš snídani. Jak doneseš snídani? Já tady nezůstanu ani minutu. Faninko, Faninko, teď nesmíš odejít. Kde je Slavina s Tomášem? Jsou tamhle za skříní. Pro pána Jána. Ten mizera spálil jejich obraz v krbu. A to jsi mu v tom nemohl zabránit? Jo, já jsem zapomněla, že ty by ses rozpadl, kdyby ses pohnul. Ví o mě něco, Borek? Jak by mohl? No o tom obrazu taky věděl, takže mu to asi někdo musel říct, ne? No jo, no. Ale o tobě jsem mu nic neříkala. Aspoň něco. Zůstaneš tady? Pančino! Snídani! No jo, tak jo. Tak něco vymyslíme, jo? Docela noblbivák. Radním, pane, jsem teda ještě nebyl. To víš. Ono to taky chvilku trvá, než se člověk vypracuje, víš? Tak fanouši! Co je s tou snídaní? No, Sláva, tak ukaž. Buchty. Buchty? Obyčejný buchty pro takovýhle nobl pány? Nechcete? Nechte bejt? Ty to nech bejt ležet a jdi do kuchyně. Ty jste takový lumpové. Takový ničemové. Mazej! To je drzák v opice. Hovňousci! Jedeš? A buchty dělá dobrý? Co s ním děláme? Já myslím, že by si jich tuto Borek měl vzít, když tak skvěle vaří. Já ji nechci. Kou kuchtu. No tak leda, že bych si ji vzal já. Nebo já. No, nebo on. Konečně první rozumný nápad, chlapi. Tam bude mít radost. Tak co? Vymyslel jsi něco? Musíš znovu nakreslit spací obraz, aby se Tomáš a Slavina měli kam vrátit. A teď já neumím malovat. Ale umíš, Tomáš tě to naučil a Slavina ti říkala, že se ti to bude hodit. Ty seš protivnej. Musíme udělat, co budou chtít. Potřebujem čas, rozumíš? Rozumím. Franto! Neutíkej. Máme s tebou řeč. Budeš se vdávat? Tebe bych si nevzala ani za pytel zlata. No to se neboj, ty si taky nebudeš brát mě. Ale brž mě. A nebo taky lébrž mě. To jste se zbláznili? Pokud jde o mě, každá by oblízla všech 10, kdyby mě dostala. Pokud jde o mě, tak taky no. No. Podívej se. Buď si vezmeš jednoho z těchto dvou, anebo... Takže? V tom případě souhlasím. Ale potřebuju se na svatbu připravit. Připravit? Jo, 3 dny a 3 noci. Tohle není pohádka. Svatba bude zítra. A aby tě náhodou nenapadlo nám pláchnout. Páni ženiši, doprovoďte tady slečnu nevěstu do hladomorny. Takže, pěkně, prosím, raště, prosím, do hladomorny. Tak, pusťte mě! Jdeme. Slavoji. Dobrý.
Rychle, rychle, nesmíme ztratit ani okamžik. Jo, nehoň mě. Faninko, a kominickou štětku bys nechtěla. Faninko, vem si něco menšího, buď tak hodná. No, výborný. Faninko, vždyť to nemá žádnou perspektivu, tohleto. Perspektivu? Jo, to je, jak je to vepředu velký a vzadu malinký, že jo? Já se zblázním, to je přesně ono, no. Hele, neklesej na duchu. Duchu. Náhodou já jsem učenlivá. Hele. Pěkně to děláš, Faninko, moc pěkně. Slyším dobře? Nešálí mě sluch. Ty jsi vlastně docela dobrý duch. A proč jsi tehdy vlastně Slavěnu s Tomášem vyhnal? Všichni byli proti tomu, aby si Slavěna vzala obyčejného malíře. A já jsem nechtěl mít nepříjemnosti. To ale nebylo moc pěkný. To bylo moc, moc nepěkný. A litoval jsi toho někdy? V poslední době, každý den. Pozor! Faninko, co tady děláš? Vždyť ty máš být hladomorně. Aha, já vím, ty se mi zdáš. No, to víš, že jo. Faninko, my si tě s Duťákem rozdělíme na půl. Jo, no, to bude nejlepší. No, to bude nejlepší. Teď už běž spát, sardeli, jo? Faninko, to bude nejlepší. Protože... já jsem nejlepší. Už to bude, Faninko, vydrž. Marku! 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 Jsme tady zavřený! A já taky. Počkej, v tom bývá chyták, to někdy taky funguje na druhou stranu. Děku, to musíme vyrazit. Jasně. Na tři. Jo. Raz. Co je? Au. Marku! Marku! Tak ještě tady tu bambulku a je to. Na to zapomeň. No, ani mě nenapadne ty. Mazí od toho obrazu. Tomino, to jsem ne.
netušila, že máš tak dobrou mušku. Já taky ne, Slavinko. Slavuji? Co je to s tebou? Slavuji. Slavuji? Ty jsi odkletý. Je to kus. Jeden kus, kde pak tisíc kousků. Jak je to možné? Slavěno, tak se mi zdá, že se tady někdo objevil a že je to on. Kdo? Kde zase? Pro boha, zase někdo přišel? Ne, Dick stojí tady před vámi. A já jsem si myslel, že se ti líbí ten... Ten mizera? Ne, Dick ten nemá oči jako ty. A hlavně by kvůli mě nenasadil život jako ty. Láska tě odklela, Slavuji. To je tak dojemné. Není-liž pravda, že... Malinko. Vezmeš si mě? A to ti nevadí, že jsem jenom kuchařka, hradní pane? To by mu muselo strašit ve věži. Řekni, kdo jsi, mladý pane. Hádej, hádej, krásná paní. Tajemné a nepoznané zaříkání, odříkání. Řekni, kdo jsi, mladý pane. Hádej, hádej, krásná paní. Někdo, komu srdce plane, někdo, kdo mi srdce raní. Ať z hradních věží zní fanfáry a vítr svěží je roznese do dály, ať se to všichni doví, že my dva jsme svoji a svoji zůstaneme, dokud smrt nás nerozpojí. Slavěno, nešlo by vás taky odklít, abyste tu nestrašili? No ale co tě nemá, takhle je naše láska věčná a strašná, totiž strašně krásná, není-liž pravda to míno, že jo? Víš, že jo, ty můj bubáku. To míno, bílá paní, není žádný bubák, kolikrát ti to mám vysvětlovat? Řekni, kdo jsi, mladý pane? Hádej, hádej, krásná paní. Někdo, komu srdce plane, někdo, kdo mi srdce raní. Ať z hradní věží zní fanfáry a vítr svěží je roznese do dálí, ať se to všichni doví, že my dva jsme svoji a svoji zůstaneme, dokud smrt nás nerozpojí.